Brněnský startup CF Plus Chemicals našel způsob, jak ošetřovat zemědělské plodiny za použití nových, zdravějších a účinnějších látek s menším množstvím toxinů. Vědci vyvinuli tzv. fluoroalkaliční činidla, která umožňují provádět dříve složité či nemožné chemické reakce. Proveditelnost těchto reakcí nejen urychluje práci a objevování novinek, ale navíc umožňuje získat dříve nedostupné látky. Ty jsou navíc zdravější a méně toxické. Výsledkem aplikace je rychlejší produkce, zdravější a odolnější plodiny bez potřeby klasických pesticidních postřiků a usnadnění zemědělského pěstování.